Letos na podzim to bude přesně 3 roky, kdy nemocnice Šumperk spustila jako první nemocnice v Česku projekt pacientské cesty. Za tu dobu zvládli šumperští ortopedi zoperovat už přes 1300 pacientů. Tisícím se stal pan Miroslav Durňák. Ten léta trpěl bolestmi kyčelních kloubů. Nakonec se rozhodl podstoupit náročnou operaci v šumperské nemocnici, kde mu lékaři v rámci projektu vyměnili obě kyčle najednou. Na nohy se postavil pár hodin po operaci a už 3. den se za doprovodu procházel po nemocniční chodbě.